Takže servus lidi, vítám vás u dalšího videa. Jo, dneska si zahrajeme Lotto Tearings Battlefront Middle EA2. Toho vzadu si nesmíjte se mu kámoše. A jinak, tahle hra se sehnává dost těžko. Kdyby někdo chtěl koupit. A jo, první co asi uděláme, zahrajeme si bitku. Profil name. Já tu hru jsem si zrovna nainstaloval, ale už jsem ji hrál. Tak jo, nebudeme na easy, dáme si medium a budeme 2 proti 2. Dáme si třeba ne, Grave Mountains, Harad. Dáme si Helm's Deep. A budeme na Mordor, jak jsi říkal ve škole? Potom, ne. Teď budu hrát za normálně já. Dám si medium proti sobě. Pojď tam někde něco? Ten blbý rozstřík jenom je úplně ničený. To jo, tým 1 proti tým 2, tým 2. Tak jo, hraje. Musím nastavit nějak ten... Ty se starý vzal. Si tu ten mikrofon položím. Pěkně. To máš ten pěk ze silnější, ten manka. Tak jo. Aha, počkej, já jsem to nastavil blbě, já jsem se dal ven. Tím pádem ještě chvilka strpení. 1, 2, 3, 4. A dobrá, něco úplně jinýho. Pojď. A co se hraje? To je spoustu her. Tak, už mi to načetlo. Jo, dobrý, už jsme v Helm's Deepu. První, co udělám, je, že zavřu bránu. Potřebuji... Tady... A postavíme si lučišníky. Ty nebudou potřební. VTF, já tu mám nějaký Morven, toho jsem nevytvářel. Jo, to je ta hrdinka vytvořená počítačem vlastně. Nebo to, co tam už bylo vytvořené. No, dáme si heal. Co? Ne, za normální lidi. No, tady už můžete vidět Innsgardskou budovu. Jako malá. Myslíš? Nemyslím, tak to má vypadat. Můžu to dělat live stream, ne? Co? Že to mohl dělat live stream nějaký? Udělám příště. Jo, já bych tu mohl, to nebude hodinovka. Chvilička. Bitku si dáme. Já bych si tu mohl nastavit sakra. Já bych si tu mohl nastavit... Kde to je tady grafika? A to tu nejde vlastně. To jde v menu vlastně jenom. Prostě jako vidíte, že tu není žádný paňáček a tam by měl být. Už máme lučišníky? Ještě ne. Co jede postavit? A už máme i Morven. Si koukneme, jak vypadá.
Může jezdit na koni. Není Morven náhodou nějaká ta hrdinka z Warhammeru? Ne, tady ta. To je tady ta, to je jak se jmenuje? Eowyn. Nebo nějak tak. Tohle je Morven. Lord of the Winds? Král křídel. Jako blbě, jo. Já bych si měl jít postavit další farmu. Na co? Prý na co? Tady, já bych si mohl potom... Už jsou ty lučišníci, sakra. Jak se ti daří se tvojí mapou vůbec? Já to nestojím v tom hospitu. Proč? A archery. Co? Jako co archery nebo co? Jako archery, že pošlu... Kurva. Jako střelci, chápe? Tady je další jejich budova. Farmička. Ty máš ten Inzigard proti lidem, nebo? No, Inzigard proti lidem, aby to bylo jak v Helm's Deepu. No, tady bych mohl postavit hned tohle. Hrdinka. Ují. Ta by na hradbách nic neměla dělat, ta by měla být tady. Tak, ráj chvilku. A další lučišníci. Pošleme je sem. Ti, kteří tuto hru znají, nebo ji mají, tak vidíte. Jste se dočkali na mém kanále. No, počkej, si počkám na tyhle. Takže budeme proti žlutým a červeným a pak by tu ještě někde měl být a tady někde jsou ti zelení nebo nějaká barva prostě. Já bych mohl postavit ještě další farmičku. Tady. Kolik stojí upgrade? Co to je? Aha. Jo, už mám na update. A si stáhnout procent na počítači. Na svůj kanál? Jo, jinak heslo tohle. Heslo test studio, doufáme nás. A e-mail je Toníček Krim. To bráč. Jsi znal nebo e-mail? Je Gmail. Na potom. Vidíte? Už na nás je první četa. A i tady, sakra! Tam nemám lučišníky. Je lučišníku. Dělej. Doufám, že nenesou bombu. A tak oni útočí taky tady, tak to je doba. Už palte, sakra. No, už pálí. Už na nás jdou 2 cety. Já postavím si koně. Koníčky. Tak. A pošlu hrdinku ven. Aby si se naexpila. Aby mohla taky na koně. Na ně. Už jdou další jednotky, tak za chvíli se naexpí. Ale pojď ho zničit. Ještě tu máš jednoho.
nevěř. Nejnovější. Ale žlutí už se taky zapojujou. Hele. Dáme jim tam, aby tam stáli. To budu potřebovat co nejvíc jednotek, hlavně. Tohle bych to mohl postavit. Tady to je dobrý. To, co stavím. Tak jo, červení. Jdete na smrt. Já bych mohl postavit další farmičku. Na... Stop. Tady jsou ještě zelené, žlutý barvička. Giga a to mě 2, 3 giga. Ne, mega. Mega, to by bylo fakt dobrý. Jo, další lučišníky máme. Hele. Matejce. A postavíme si tu upgrade. Někde. Někde dole si postavíme upgrady. Alebo nahoře, no. Teď to někde schoval, jak jsem viděl. Tak jo, a dám tu, aby tu stáli. Ještě jste si nic nezabili. Tak už tam teď tu, no. Kolik má? Hrtý. No. Když už tam teď tu je pošlutádek. Žlutí ještě se nezapojujou, tak nic škoda. Peska. Je mít tady. Určitě si v druhém dílu si určitě zabojujeme za zlo. Bránu musím zavřít, protože tu je takový boční vchod, který oni nevidějí. Jo, ty už mají tohle. Žlutí by se měli zapojit. Ježíš. Vy jste fakt blbí lučišníci. Nemůžete vyjít na blbé schody? To jsou fakt blbí lučišníci. Dokonce to dáš do PS. Ty vole. Mikrofon. To jsou blbí lučišníci. Pošleme je sem. Další 3 čety. Už tam tu radši. Necháme lučišníky, doufám, že na ně dostřelí. Pošli si na mě další jednotky. Už se nudím. A vyšli, no dobře. Upgradujeme si to nebo? Jo, upgradujeme si to. Já bojuju proti Innsgardu, ty mají vrky ještě, že... Protože Mordor by měl ty... obry. Proč tady poslám lučišníky?
Nachop překvápko. Kurňa. Dobrý, nejdou mi tam. Jdou na mě i žlutí. Počkejte, tady. To bude podpora lučišníků. Už tam tetu. Taky. Sem. Tady ta lučištíčka četa sem. Doufám, že to... Vrk! Vrkové jedou. Umřete. Test. Halo, 1, 2, 3, test. A máme druhý level. Test, 1, 2, 3. To funguje, to vám mohli. Tady doufám, že to funguje. Já pošlu ty lučišníky tady dolů, tam tíhle mi střílej, tím tady je všechno v pohodě. Hrdinka se XP. Ne. Co? Jo, dáme si vlajky, aby nám to zvýšilo morálku. A tohle jsou další lučišníci, ti jsou lepší. Hrdinka se XP. XP se. Ježíš, kam utíkáte vy lučišníci, vy máte stát tady. A střílet po nich. Hrdinko, XP. No, potřebuji hlavně toho koně, protože já si chci vytvořit koňáky. Kolik stojí koňák? Gondor Kings a já chci Rohirrim. Tak to budu muset upgradeovat. Co? Nevím. Koukni si na Fraps, jaký tam máš snímek, kolik? Za sekundu. Ne! Co se stalo? Spadlo ti to? Že se ti vypl Windows? Ty vole, kam utíkáte? Máte stát tady. Halo? Miminko ještě pokakala. Dobrý. Co se stalo? Nebude fungovat? Fajn. Vypíná. Pojďte sem. Budete stát tady s nima. Mám říct. Mega jsme nechali. Ale trochu dozadu půjdete. Nechci o vás přijít. Vy dozadu trochu. Dozadu ještě trošičku. Nebo já je poslu za hrdinku. Hrdinku postavím dopředu. Cože? Co je? Nebo když se mi postavím. Za chvíli na mě půjde. Co to je? Za chvíli na mě půjde další vlna. Ti mají ohnivé šípy. Jo, tímhle bych měl dát ohnivé šípy. Stalo se to, co jsi čekal? Ne, to je něco tady úplně nového.
měl čistý počítač. Se kouknu, kolik minut natáčíme, 20. Si to vypni. Tak jo, pokračujeme. No, ručišníci jsou zatím v pohodě. A já bych tyhle ručišníky teda mohl poslat dolů. Další vlna jde. No. Updateneme si je. A můžeme vytvořit. A já bych měl přeskupovat už vojáky. Na blízko. Nejenom lučišníky. Už jsem je přeskupil. Se připravte, lučišníky. Máme tu vrky. Ježiš, střílejte! Střílejte, vy blbči, střílejte! Ne, na led, na koně, ne, na lučišníky, ne. Stahujte se, vy blbči, stahujem. Tady vepředu nemáte co dělat. I hrdinku bych měl stáhnout. Tak se na to. Jo, vy byste mohli. Jdeme. Dělejte, kur. Ne. Jo, už můžeme koňáka. No, ty si blíž. Že by bojovali tady. Už to stavej. Ty tu máš zůstat. Tyhle lučišníci přežili. Střílejte, brána to nepřežije. No. Ježiš. Jo, upgrade. Rohýle. Teď nasetříme na rohýle. Tak jdem. No dobrý, už tam máme četu lučišníků. Tyhle lučišníky postavíme sem. Dělejte. Dělej, hrdinko. Dobrý, už máme tyhle. Tím pádem ty pošlu před baránu. Sem bych je mohl poslat. Vole. Pojďte sem. Tebe tu nechám postavit katapulty. Katapult vlastně ne. No. Katapult je to jo, katapult. Za chvíli bude mít desítku. Jo, dobrý. No tak nebudeme stavit katapulty. Ale postavíme si rohy. A jedný kondorský. XP se. Za chvíli ti přijdou posily. Brána to zatím drží. Máme jedny. Máme desítku, tím pádem vezmeme si něco za 10. A to budou šípy. Pomůžeme trochu hrdince.
Teď je tam musí jenom nechat nalákaný. Dobrý, pomohli jsme dost. A to jsou lučistníci, ty jsou v pohodě. Jej. Ne, pojďte sem. Kam jdeš? Nemá stát? Taky. Pojď sem. Ježíš, to jsou blbči. To jsou všichni blbci. Sadni si bandikam. Ne, neškouš. Ten je dobrý. Tak nějaký jiný program. Co? Nevím, se koukni na nějaké programy. Se koukni, jak natáčet videa. Nevíme natáčet videa. A přes jaký program? To bych mohl, jo, vy budete stát ale tady, jestli se pohnete někam. Tak vás, že jste stát, dám. Tak kasu na to, choďte si kde chcete. Ale vás je chyba, že umřete. Já jsem trošku zase dělal úplně strčet z intra. Jak to udělat? To je z intra. Přes Google prezentaci. Chápu. Tak udělej. Za chvíli budu mít bílé koníčky. Tak nic. No, tak dobrý. Ne, nebude. Healuje. Euro healinky. Jak dlouho ještě ta bitva bude trvat? Ne. Půjďte vy blbci. Hele, já tu mám nějaké... Aha. Rohirrim jedou na smrt. Jdem zničit žlutý. Jeďte. Jeďte zničit ty žluťáky blbý. Kopi, ne! Do pytle. Jo, sakra, jeden mi padl. Do pytle. Kašlete na žlutý, jeďte rovně. Tam jsou kopí. Jedem žlutým zničit tu vyrábění. Kštípněte. A první byste mohli zničit tyhle. Co? Přejedem je. Tu mají dvě vytvářeč. Když tak jak z Minecraftu třeba můžeme natočit livestream. Jenom jak tohle dovolí. Co? Jo, jenom jak to zničíme. To jsou...
Víte co? Jo, 1.8. Survival. A tady mají hlavní budovu. Super. A jde na nás další vlna. Ničíme jí stavitele. Ty vole, jich je. Ježíš, další koňáči, no tak ven vyjeďte, vy blbci. Dobrý kopíníci, ty se budou hodit taky. Dělejte ven, blbci, ven. To tu neubrání. Jo, máme zničenýho jednoho buildera. Já mám taktiku zničit jim buildry. A pak jde prd. Já už to? Koňáci proti vrchům, kdo vyhraje? Ale já bych to pro tento díl ukončil. Příště už to dobojím, slibuju vám. A pak jestli stihneme, no tak rozčneme mapu. Nebo prostě takže. Abych vám to nechce, tak já to uložím. Save. Pojmenujeme to. LP. Savenem to.